Ahoj, já jsem Eli. Ahoj, já jsem Kamil. A jsme tady proto, aby jsme se dneska podívali společně na téma růst. Já se budu na téma růstu dívat z pohledu zvětšování a růstu týmu. A já se zase na růst podívám z pohledu salesu, biznesu a nových příležitostí. Společně se podíváme na ten základ, který byste asi měli všichni znát. Na druhou stranu, každý z vás je na nějaké jiné úrovni. To znamená, dneska se budeme snažit dát vás všechny na stejnou startovací notu, aby až se budeme bavit potom spolu konkrétně, tak jsme mohli startovat na jedné ose. Těšíme se na vás na masterclass. Děkujeme. Obchodní strategie. Co si vlastně člověk představí pod tou obchodní strategií? Chci vědět, jak udělat svoje klienty šťastnými. Nebo obchodní strategie může být prodat co nejvíc. Nebo vlastně, co to je ta strategie? Spousta lidí si myslí, že dělá něco unikátního, že objevili díru na trhu. Když se podíváme do statistik, tak pouze 12% společností uspěje díky něčemu průlomovému, díky nápadu, který ještě nikdo neměl. Ale převážná většina těch společností pouze znovu realizuje něco, co už tady je, ale dělá to líp, dělá to jinak. Dělá to s nějakým lepším efektem, s tou přidanou hodnotou. Já jsem se tady to poučil od Margarety Křížové z jejího workshopu Kariéra pro ženu a život. A musím říct, že velmi často se s tímhle potkávám. A tohle je všechno, co potřebujete znát k vaší obchodní strategii. Vybrat si, co budete dělat, a ve většině případů budete dělat jenom něco, co už někdo dělá. To můžete skopírovat a říct si, co uděláte lépe, co uděláte perfektně, co vyladíte pro ty klienty tak, aby se jim to líbilo. Protože když se podíváme, co vlastně už máte, tak máme tady produkt. To znamená, vy máte produkt, který jste vymazlili. Máte úžasné funkce, máte něco, co klienti opravdu chtějí a za čím určitě půjdou. Produkt je de facto to, co většina startupů i podniků má jako základ. Ten produkt jste udělali na základě nějakého human-centered design. To znamená, řekli jste si, co ten klient opravdu chce, co mu můžete dát, co nechce. A ptali jste se těch lidí a vyladili jste ho přesně tak, jak ho chtějí. Připravili jste si silný marketing. Pracovali jste s klienty, ptali jste se jich na jejich užitky a na základě toho jste se rozhodli, že budete prodávat. A teď přichází samotný prodej. Ale teď, když se na to podíváme, máte skvěle vyladěný produkt, máte k tomu připravený kompletní marketing, ale prodeje vám nejdou. A teď si představte, že jsou firmy, které dobře prodávají, ale vůbec nedělají marketing. Produkt vytvořili vysloveně, jak je napadlo, neptali se vůbec klientů a přesto prodeje mají. Dokonce v České republice máme zvláštnost, říkáme jim šmejdi, a to jsou lidi, co nemají ani marketing, ani produkt a přesto mají vysoký prodeje. Ale jak to dělají? Jak se baví s těma lidma? Pojďme se podívat na to, jak dneska vypadá prodej. Představte si, že potřebujete vrtačku. Přijdete do obchodu a podíváte se na několik vrtaček. Pokud tam bude obchodník nebo někdo, kdo se o vás stará, pravděpodobně k vám přijde a zeptá se vás, jakou vrtačku potřebujete, co má splňovat, co a jak. A vychrlí na vás spoustu věcí, jako příkon, délka kabelu, hlučnost. To jsou technické údaje. Spousta prodejů stále jede přes technické údaje a parametry. Ale když si postavíte do řady 20 lidí, na kolik z nich si myslíte, že tohle bude fungovat? Na jednoho. Je pravda, že v současné době a rozmachem autismu v naší společnosti bych to možná navýšil i na dva. Protože technické údaje a parametry jsou věci, které mají spíš lidi, kteří jsou technicky zaměřený a pracují s tím. No a pak přišel někdo a říkal, hele, to nepůjde, takhle nemůžeme prodávat. Tak budeme prodávat na základě výhody. No a začali pracovat s výhodou. Co je výhoda? Výhoda je de facto stále jenom parametr,
ale parametr, u kterého marketing tvrdí, že platí na nejvíc lidí. Takže ten parametr vezmou, narvou ho do letáku, protože většina si to myslí a začnou tím práškovat lidi. Opravdu práškovat, protože prostě to valí na lidi hlava nehlava. No a ono to docela funguje. U 5 lidí z 20 prodám. Super. Ale to číslo se neustále snižuje, protože dneska máme spoustu vizuálního smogu a už to přestává fungovat. Tak zase přišly chytrý hlavy a říkali, tak jak budeme prodávat líp? No, tak budeme prodávat přes užitek. No a co je to vlastně ten užitek? Klient něco chce, na to ten produkt použije a to je jeho užitek. Představte si na chvíli, co chce klient, který přišel koupit vrtačku. Chce tu vrtačku? Asi ne. Málo kdo z nás žije tím, jako chci mít vrtačku. Tak co teda vlastně ten klient chce? Chce mít díru ve zdi? Kdo chce mít díru ve zdi? Nechce mít díru ve zdi. Co chce? Tak chce asi do té díry dát nějakou skobičku. Proč chce dát skobičku do zdi? Asi, aby na něco pověsil. Co na ní může chtít pověsit? Třeba obraz. Většina chlapů asi nechce úplně pověsit obraz. Co teda vlastně chce? On možná chce pověsit obraz a chce mít klid od svojí manželky. Takže ten správný obchodník, když jede podle té obchodní strategie zjistit ten užitek, doptá se toho dotyčního a ve finále on mu neprodá vrtačku. On mu prodá službu hodinového manžela a na něj to zafunguje. Protože bude viset obraz, ten hodinový manžel ví přesně, jak to má udělat, ví přesně, jak to má uklidit, odnese všechny nářadí sebou a nechá za sebou uklizeno a manželka je spokojená. Není to o tom, že za týden, za dva bude nadávat, proč tady pořád zakopávám o tu vrtačku, najdi už tomu místo, proč si nevyluxoval ten jemný prášek, co napadal na gauč a podobně. Takže tohle je důležitý. Když si budete stavovat tu obchodní strategii, tak se musíte hrozně u toho zamyslet. Co vlastně pro vás znamená obchodovat? Tenhle slide nechám záměrně prázdnej. Doplňte si, co pro vás znamená obchodovat. A je pro vás obchod opravdu něco, co vás baví? Existuje spousta lidí, kteří jsou obchodníci. Jste to vy? Když si na tomhle slajdu nepředstavíte vůbec nic, anebo si nedokážete na to odpovědět, že vás obchod baví, najděte si na to někoho. Někoho, koho to bude bavit, někoho, koho to bude živit a nemusíte to být vy. Dělejte to, co vás baví, protože ten obchod baví zase některý jiný lidi. Tohle je důležitý a chci, abyste si to z dneška odnesli. Další myšlenka, když chcete prodávat, co si od vás teda kupují? Nikdo si nekupuje věci jen tak. Věci kupujete proto, abyste pocítili nějaký zážitek, abyste zažili tu emoci, abyste cítili tu vůni nové knihy, abyste cítili tu vůni nového auta, abyste cítili tu krásu, když jedete tím kabrioletem. Co si od vás ty lidi kupují a proč? Když se podíváme na tenhle graf, tak máme tady nějaký fandové, early adopters, brzká většina, pozdní většina a loudalové. Co si u vás kupujou? Fandové si kupujou ten pocit, že vás mohli podpořit, že mohli být s váma. Early adopters kupujou si ten pocit, že mají něco unikátního, něco novýho, něco fresh, něco, s čím můžou udivovat. Ale kde budou early adopters za rok? Budou ještě s váma? Ne. Vás zajímá ta brzká většina a ta pozdní většina. To znamená, vás zajímá ta majorita toho trhu, kterou chcete urvat. A tam se musíte zaměřit a říct si, co si od vás vlastně kupují, jakou emoci chtějí zažít, co u vás budou hledat. Protože ta vaše služba nebo ten váš produkt jim může sloužit k něčemu úplně jinému, než vy si vlastně myslíte. No a když víte, jakou emoci si od vás kupují, tak samozřejmě pojďme ji promítnout do ceny. Cenotvorba je umění. Cenotvorba je věc, na které můžeme mluvit hodiny a hodiny, nemusíme se shodnout. Existuje spousta různých
principů, postupů a fungování. Jak vytvořit cenu? Když bych se vrátil někam na školu, otevřel skripta, tak uvidím přibližně takovýhle graf. Jasně, mám nějaký fixní náklady, mám nějaký variabilní náklady, mám nějaký tržby, je tam nějaký bod zlomu, finance, jasně, určím cenu, co a jak. Na druhou stranu, jedinou cenu, kterou dostanu touhle analýzou, bude možná minimální cena, pod kterou nikdy nesmím mít. Ale co už se často zapomíná a je potřeba vždycky zohlednit, je trh. Ten trh je nějak velký. Pokud si říkáte, že váš trh jsou de facto všichni, tak si pravděpodobně lžete do kapsy. Zkuste se podívat konkrétně, jak velký je váš trh. Kolik zákazníků je připraveno kupovat? Kupovat váš produkt nebo vaši službu. Dejme tomu, že máte 600 000 zákazníků na trhu, když budeme se bavit třeba jenom o České republice. To vypadá super. Vypadá, že nebude problém jim prodávat. Co je ale druhá věc, kterou si jednoznačně musíte uvědomit, jak často váš produkt koupí. Protože pokud koupí například jednou za 2 roky, tak najednou už nemáte 600 000 zákazníků, ale máte 300 000 obchodů za rok. To znamená, máte 25 000 obchodů za měsíc. A najednou se rvete o daleko menší rybníček, než jste si představovali. 25 000 obchodů za měsíc. Kolik z nich dokážete urvat? A to všechno musíte projevit do té ceny, aby vás dokázala uživit, aby vám zajistila růst, aby uživila váš tým a aby to všechno fungovalo. Když se vám povede urvat 5, 10% trhu, jste dobrý. Protože jak už říkala na začátku Margareta Křížová a já jsem použil její citát, 88% firem dělá jenom to, co dělají ostatní, ale dělají to lépe nebo to dělají jinak. To znamená, většina z vás bude bojovat na trhu, který už je dneska rozebraný. A obzvlášť třeba v České republice je 97% konzervativních lidí. Je musíte přesvědčit, aby přešli k vám. Je musíte přesvědčit, aby ten problém, který dneska řeší nějakým způsobem, nějakou službou, začali řešit s vámi. Aby tu emoci hledali u vás. Musíte vědět, co vlastně ty lidi chtějí. Protože v momentě, když budete vědět, co chtějí, tak se vám bude daleko snáš vyjednávat. Vyjednávání. Vyjednávání je ukrutná zábava. Vyjednávání je věc, která obchodníky hrozně baví. Vyjednávání je, dal by se říct, adrenalin, který si všichni přenáší sebou. To není o tom, že se vyjednává jenom na tržnici. Naopak, vyjednává se absolutně všude. Všechno je vyjednávání, všechno je obchod. Vyjednávat se dá v kavárně, vyjednávat se dá v knihkupectví, vyjednávat se dá v restauraci, vyjednávat se dá všude. Musíte to zkusit. Často, když lidi myslí na vyjednávání, tak používají magickou formuli, takzvaně výhra-výhra. Co to vlastně je výhra-výhra? Výhra-výhra je, že z obchodu odejdou obě dvě strany spokojené. Ale je důležitý, abyste si předtím udělali pořádnou přípravu. Vemte si osu a namalujte si tam nula. Prosím vás, nula je zadarmo. Zadarmo je sprostý slovo. Zadarmo není vůbec nic. Pokud vám někdo dává něco zdarma, platíte tam cenu, kterou na první pohled nevidíte. Myslíte si, že služby na internetu jsou zdarma? Že za ně neplatíte svým soukromým, shlédnutím reklam a dalším věcma? Myslíte si, že některé bankovní služby jsou zdarma? Nejsou. Platíte jenom svými informacemi, svým chováním a de facto prostorem k tomu, aby se k vám člověk dostal s další nabídkou. Takže nula zdarma je sprostý slovo. Namalujte si ji tam, ale nikdy nedávejte nic zdarma. Další věc, co si namalujte na ose, je bod zlomu. To je bod, respektive cena, pod kterou prostě nikdy nesmíte jít. Někdo si občas nalhává, když jde pod bod zlomu, že to je vlastně marketing, že mu to pomůže a podobně. Není to pravda. Když přijdete do firmy a necháte se zatlačit pod bod zlomu s tím, že ona vás doporučí do dalších 5 firem, na začátku to vypadá krásně, ale představte si, že ona vás doporučí do dalších firem, ale ona vás doporučí pravděpodobně i s tou cenou. A až tam přijdete, tak nastane další vyjednávání s tím, že oni už budou vědět, kde je ta vaše cena a budou vás tlačit ještě níž. Protože řeknou, jo, pro ně jste to udělali za 100,
pro nás to bude za 50, protože my jsme daleko větší firma, dáme vám lepší zakázky, dostanete se k dalším kontaktům. A vy se budete tlačit de facto do bodu, který už je daleko pod bodem zlomu a budete mít spoustu práce, ale žádný peníze. Takže bod zlomu je věc, pod kterou nikdy nechoďte a při vyjednávání, pokud vás někdo bude tlačit pod bod zlomu, odejděte. I odchod od stolu je dobrá vyjednávací taktika. To další, co musíte mít hotový a připravený, je první cena. To je věc, se kterou jdete k tomu stolu a máte ji připravenou v ceníku. Je to stejné, jako když si jdete koupit auto. To auto nikdo nekupuje za tu ceníkovou cenu. Každý ji koupí s 10, 20, 30% slevou. Ale za to, co je v ceníku, to auto stejně nikdo nikdy nekoupí. A tohle mějte připravený i na to vyjednávání. Může se stát, že přijdete na vyjednávání, řeknete tu vaší první cenu, která je pravděpodobně daleko vejš, než tam, kde, s čím jste ochotný odejít, a druhá strana bude souhlasit. Na první pohled, wow, prodal jsem to dráž, než jsem čekal. A když se na to podíváte zpětně, tak vy jste vlastně prohráli. Protože to znamená, že ta vaše protistrana čekala tu cenu daleko vyšší, proto souhlasila s vaší první cenou, protože vy jste de facto jí dali výhru rovnou na zlatém talíři a dalo by se říct, že vy jste prohráli, protože jste mohli jít ještě daleko vejš. To, co je výhra výhra, je cena někde mezi první cenou a bodem zlomu. Tam se po vyjednávání dostanete a de facto ta hra je jenom, jestli budete blíž první ceně nebo blíž bodu zlomu. To je ta výhra výhra a stejnou osu má i ta vaše protistrana. To znamená, je tam nějaká cena, nad kterou nejdou a je tam nějaká očekávání. A pokud se dostanete mezi, je to výhra výhra. Tohle je strategie, kterou doporučuji hodně zkoušet, hodně testovat a klidně v obchodech, i když nechcete nic koupit, zkoušejte smlouvat. Smlouvat se dá třeba v knihkupectví. Zkuste usmlouvat slevu na knížku. Budou na vás koukat jako na exota. Ale jde to. Věřte mi, zkoušel jsem to. Další z věcí, co je důležitý v obchodě, je co neměřím, to neřídím. Já vím, zní to poměrně korporátně, ale je to velká pravda. Znám málo firem, které mohou fungovat opravdu na pocitech. Ale v momentě, když si změříte vaše výkony, změříte si váš obchod, změříte si vaše výnosy, tak dokážete ten váš obchod řídit. Protože když máte ty data, čísla a informace, dokážete je krásně přeměnit do peněz a peníze přeměníte do vaší emoce, proč vlastně podnikáte. To znamená, data, čísla, informace měřit, řídit. Protože i ten váš cíl, který chcete dosáhnout, je důležitý, aby byl jasně konkrétní, aby ty čísla na něj mohly ukazovat. Existuje na to úžasná technika, která se jmenuje SMART. Specifický, měřitelný, ambiciozní, reálný a termínovaný cíl. Doporučuji najít si na Google víc informací a stanovat si ty cíle, protože k tomu vám potom pomůže i to měření a řízení. Jedna z posledních věcí, o které se chci i pobavit, je velký klient. Většina z vás pravděpodobně buď někdy dělala v korporátu, nebo chce prodávat do korporátu, prostě chtějí mít velké zakázky za spoustu peněz na dlouhou dobu. Co je ale vždycky důležitý, abyste si dobře promysleli u velkého klienta. Jsou tady klady a jsou tady zápory. Ten velký klient vám určitě dá velkou zakázku. Budete mít téměř jistotu zaplacení, byť se můžeme bavit o tom, že třeba 90-denní splatnost u korporací bývá poměrně běžná, nicméně ta jistota toho zaplacení. A většinou je to v dlouhodobé spolupráci, protože pokud si vás pustí do systému a zavede si vás jako dodavatele, tak s vámi budou dlouhodobě pracovat. Na druhou stranu má to i mínusy, protože takový velký klient vás pravděpodobně bude třeba nutit časem do změny produktu tak, jak jemu bude vyhovovat, jak jemu se bude líbit. Buď změníte váš produkt, nebo rozdělíte produkt na dvě verze. Jednu pro velkého klienta, jednu pro ostatní. Ale dostanete se poměrně jistě do nějaké schizofrenie. Bude následovat množství požadavků, protože velký klient má spoustu zaměstnanců. A budou to požadavky nejenom na technickou úpravu vaší aplikace nebo na úpravu vaší služby, ale budou to požadavky i typu, nemohlo by to tlačítko být růžový, šlo by doleva, máme postiženého zaměstnance, šly by ty písmenka větší. Spousta takových požadavků bude přicházet. Buďte na ně připraveni. Neochota změny. Velký zákazníci, velký klienti většinou jedou na systémech, který pamatujou
naše rodiče a nechtějí se změnit. To znamená de facto vaše využívání nejnovějších technologií a nejnovějších funkcí většinou na systémech klienta nebude fungovat. A ta ochota změn bude poměrně nízká. No a pak je tu samozřejmě ještě poslední věc, to je riziko odchodu. Když by vám takový velký klient odešel s tou velkou zakázkou a jistotou zaplacení, dokážete to pokrýt z menších klientů? Nebo stojíte jenom na té jedné noze? Zkuste si tohle promyslet, než půjdete do výběrového řízení u velkého klienta, než mu vlastně začnete nabízet ten váš produkt nebo službu. Opravdu to chcete? A jste připraveni na všechny body okolo toho? Uvidíme. To, co děláte pro svůj produkt, udělejte ještě jednou. Pro svoji firmu. Jmenuje se to employer branding a když to neuděláte vy, tak to skoro jistě udělá někdo za vás. Brand máte, ať chcete nebo nechcete, protože brand je to, co o vás řeknou ostatní. Platí to nejen o budování brandu produktu nebo osoby, ale i pro firmu, organizaci nebo startup. A tak dává smysl svůj brand vzít pevně do ruky, protože jinak to udělá někdo za vás. Nestačíte se divit, co se dočtete na Glassdoor, Atmoskopu nebo na Facebooku ve skupině Kam nechodit pracovat. Když se budeme bavit o tom, jak brand vytvořit, tak číslo jedna při tvorbě brandu jsou určitě hodnoty. První, co je potřeba si definovat, je, proč to vlastně děláte a na čem celý váš projekt stojí. Můžete to popsat ve větách, říkat tomu vize nebo mise, nebo si napište 5 odrážek na papír. Tak nebo tak je potřeba vědět, z čeho vycházíte. Nebojte se zahrnout hodnoty jak osobní, tak projektové. Pokud máte více zakladatelů, zapojte všechny, hledejte průsečík toho, co vás napadlo jako jednotlivce. A hlavně, nezůstávejte na povrchu. Není nic horšího, než vidět další firmu, která je inovativní, přátelská, zábavná, technologická a komunikativní. Hledáme ta správná slova, to je krok číslo 2. Správná slova k popisu našich hodnot. To je vlastně odpověď na otázku jak. Klidně začněte s tím seznamem, co jste viděli před chvilkou, ale ptejte se jak. Dejte jednotlivým slovům autentičnost, klidně i více slovy rozveďte a co vás dělá inovativními, nebo jak je to s tou vaší zábavností. Je s vámi zábava? A jaká? Ironická, černohumorná, nekonvenční, milá, akční, cynická, nebo některé z těch dalších slov, které teď vidíte na obrazovce, nebo nějaká úplně jiná? Buďte tak konkrétní, jak to jenom jde, protože bez toho bude tohle cvičení opravdu jen další papír, na který se práší na poličce. Když máte ta správná slova, začněte je používat. Brand je brandem v okamžiku, kdy prodává. A v tomhle případě, když vám dokáže přitáhnout ty správné lidi do týmu. Aby brand fungoval, je potřeba splnit 3 podmínky. Musí být konzistentní, zapamatovatelný a vybavitelný. Konzistentní znamená, vždycky, všude a výjimky se nepovolují. Prostě vždycky stejně, vždycky podle vašeho brandu. Pokud o svojí firmě třeba říkáte, že je zábavná, tak to ukažte. Mějte zábavnou grafiku, web, sítě, texty, reklamy, promo produktů. Aha, to je asi automatické, ale taky inzeráty, dokumenty pro přivítání nových členů a interní newsletter, podpis v e-mailu, pozvánky na poradu. No pokračovat by se dalo ještě dlouho. Není možné to s brandingem přehnat, to je dobrá zpráva. Nikdy nemůžete udělat brandingu moc. Jedině naprostá konzistence v používání a vede k tomu, že budete zapamatovatelný. A když jste konzistentní a jste vidět, začnou si vás pamatovat. Takhle jednoduchý to je. Když se třeba učíte nový jazyk, taky opakujete slovíčka na 100 způsobů, abyste si je zapamatovali. A teprve slovíčko, které si pamatujete, je takové, které dokážete použít. V praxi to znamená, že inzeráty budou vždycky obsahovat logo, vždycky barvy, vždycky claim. Pokud máte specifický druh komunikace pro produkty, chtějte stejnou komunikaci po svém personalistovi nebo HR specialistovi pro inzeráty, maily s kandidáty, komunikaci na interních akcích a podobně. Protože jedině, když se vás budou pamatovat, je tu šance, že si vás vybaví v momentě nákupního rozhodnutí. Tohle zní v kontextu a růstu týmu hrozně. Ale je to pravda. Ať už to je nákupní rozhodnutí, které se týká nákupu produktu, anebo ten okamžik, kdy
budoucí kolega řekne, tady chci pracovat, tak to vybavení je vlastně strašně důležitý moment. Pokud vidím značku, kterou znám, která je mi něčím blízká, sympatická, je zkrátka větší šance, že ji dám na seznam těch, které kontaktuji, kterým odpovím, kam se budu chtít dostat. Tak jak vysvětlujete, proč si má zákazník koupit váš produkt, prostě musíte vysvětlit i proč má budoucí kolega nastoupit do vaší firmy. Nejrychlejší cesta do pekel? Dělat všechno sám nebo mít tým složený z lidí, co jsou stejný jako vy. Takže neduplikuj sebe, rozšiřuj svoje možnosti. To je další téma, o kterém bych vám chtěla něco povědět. Představte si následující situaci. Projektu se daří, máte našlápnuto a víte, co všechno je potřeba udělat. Testování, kódování a sales a marketing a procesy a vlastně nestíháte. Začínáte si pohrávat s myšlenkou, že by to chtělo větší tým, nemáte moc co nabídnout. Možná by se vám dobře pracovalo s někým z kamarádů, přemýšlíte, co vás baví a do čeho se vám obvykle nechce, ale kde vzít toho budoucího kolegu. Tady se pojďte zastavit. Budoucí kolega, to je vlastně skvělý nápad. Je ale potřeba dopředu a důkladně promyslet dvě věci. Co přesně bude jeho role a jaké úkoly na něj budou čekat. Je potvrzené, že druhou nejčastější chybou, která stojí startupy, jejich fungování, budoucnost a způsobí konec, je špatný nábor, špatný postup při rozšiřování týmu. Takže berte tohle zastavení jako opravdu strašně důležité a opravdu je potřeba tyhle dvě věci do detailu promyslet. Co přesně bude jeho role, co si pod tím máte představit? A můžete hledat někoho, kdo bude společník nebo parťák. Můžete hledat člena core týmu, anebo můžete hledat prostě jenom zaměstnance. Všechny tyhle možnosti jsou fajn a pojďme se na ně podívat a trochu víc do detailu. Když budete hledat společníka nebo parťáka, to je nejenom někdo, komu budete muset dát podíl na zisku, ale taky někdo, kdo bude muset chtít nést i případný podíl na ztrátě. Je to někdo, kdo logicky bude chtít mít taky vliv na rozhodování. Někdo, kdo může velkou měrou ovlivnit, a to v dobrém i ve zlém, kam směřujete, jak rychle tam jdete, nebo taky jak velkou oklikou. Je to někdo, kdo pochopí, že když se nedaří, není z čeho vzít peníze na odměny. Je to někdo, kdo vidí směr, je to někdo, kdo s vámi bude v dobrém i ve zlém. Když budete hledat člena korového týmu, ať už na smlouvu nebo na IČO, a s vlivem, rozhodovacími pravomocemi, zkrátka takového manažera, a je jedno, jestli ten manažer bude řídit lidi, proces nebo jenom část projektu. Může se jmenovat úplně jinak, ale je zásadní to, že má vliv na rozhodování. Je to někdo, kdo bude chtít mít vliv i na směřování firmy, ale bude chvápat, že konečné slovo máte v tomhle vy. V tom, jak řídí svůj tým, proces nebo část projektu, by ale chtěl mít a poslední slovo sám. Je to někdo, komu nejspíš nedáte procento z firmy, nebo ne velké procento z firmy. Je to někdo, kdo ale nejspíš nebude mít pochopení pro situaci, kdy není z čeho zaplatit tým nebo jeho osobně. A pak je tu ta poslední možnost. Většina z vás vlastně nechtěla být zaměstnanci a proto jste založili startup. To je úplně v pohodě, ale jsou lidi, kteří to prostě mají jinak. A zkuste zvážit to, jak vlastně o svém zaměstnaneckém poměru uvažují a jestli by se vám na některé role nehodili. Zaměstnanec, ať už to bude muž nebo žena, na specifické úkoly a bez rozhodovacích pravomocí. Tohle je do třetice člověk, který je prostě zaměstnanec. Chce přijít do práce na konkrétní dobu, odpracovat svoje úkoly dobře, svědomitě, spolehlivě, s úsměvem ve fajn kolektivu. A když má pracovat navíc, tak o tom ale bude chtít mluvit a nejspíš bude očekávat kompenzaci svého času. Konec konců chce být na smlouvě, která se řídí zákoníkem práce a ten tohle zaručuje. Na druhou stranu ale nebude čekat, že by byl puštěn k debatě o směřování firmy víc, než že si poslechnete jeho názor a přidáte ho do svého uvažování. Rozhodně nečeká, že se jim budete na 100% řídit. Jakmile se rozhodnete, kterou z těch rolí vlastně hledáte, čeká vás druhý krok, a to podívat se na to, jaké úkoly na toho člověka vlastně budou čekat. Když už víte, jestli se chcete vzdát části firmy nebo ne, když už víte, jak velký vliv na rozhodování budoucí kolega má mít, když už trochu tušíte, kde se bere jeho motivace, je na čase se zamyslet nad tím, a co bude dělat a kolik času mu to zabere. Rozšiřujeme. Rozšiřujeme, ale co rozšiřujeme? Rozšiřovat můžete tým a můžete rozšiřovat záběr. Když budete rozšiřovat tým o další lidi s identickým profilem, jako je ten váš, bude
vám s nimi dobře u kafe nebo u piva, ale pokud jste chtěli najít člověka, který vám rozváže ruce z úkoly, které vás strašně moc nebaví, tak tohle není správný směr. Když si vybavíte, Kamil mluvil o tom, že jsou lidi, kteří obchodování baví a ty, kteří nebaví. Pokud tohle je váš případ a jdete hledat někoho, koho baví obchodování a vás ne, tak to pravděpodobně nebude úplně stejný člověk, jako jste vy, ale rozhodně by se vám hodil. Rozšiřovat tím pádem můžete záběr. Záběr, který váš tým zvládne, to je taky rozšíření a taky o lidi, ale tentokrát o lidi, kteří možná nebudou na 110% vaše krevní skupina a první dvě kafe s nimi budou trochu divná a na pohovoru možná sem tam pozvednete obočí překvapením a skoro jistě je budou bavit věci, které vy odkládáte a vůbec se vám do nich nechce. Jestli čekáte, že po vás budou chtít tušku a papír, tak tentokrát ne. Já jsem velký fanoušek excelových tabulek, takže prosím excelovou tabulku. A do prvního sloupečku si napište seznam úkolů. Začněte tím, co aktuálně odkládáte. A už to trochu hoří třeba. A pokračujte tam, kde se do věcí nutíte a přidejte ty, které vám vlastně moc nejdou, i kdyby vás sebe víc bavili. Může se stát, že tenhle seznam bude hodně rozmanitý. Zkuste z něho vybrat takovou sestavu, která jde dohromady a je možné ji splnit v jednom člověku a tyhle položky si označte. Jednotlivé označené úkoly pak opatřete informací, kolik času zaberou. Denně, týdně, měsíčně. Přemýšlejte opravdu nejdřív o dnech, potom o týdnech a nakonec ten seznam projeďte znova a uvažujte o tom, jestli je tam nějaká aktivita, nějaký úkol, který je potřeba splnit měsíčně. Propočtěte, kolik tyhle úkoly zaberou a mrkněte se, na jakém úvazku jsme se právě objevili. Kdybyste tímhle úkolem chtěli pomoct, tak je tady takováhle stránka a na té najdete, já jsem vám tam označila v druhém sloupečku uprostřed, a sekce informačních technologií, ale možné, že se vám budou hodit nějaká další odvětví. Na téhle stránce najdete informace o všech povoláních, které oficiálně na smlouvu někdo někdy v Česku zastával a dozvěděl se o nich úřad práce. Jmenuje se to Národní soustava povolání. NSP. Najdete tam spoustu informací, mimo jiný tam najdete informace o tom, kolik platí za stejnou pozici ostatní. A tuhle informaci najdete rozstříděnou po regionech, takže pokud nejste z Prahy nebo z Brna, tak pořád neházejte flintu do žita, protože tam najdete i svůj kraj. Najdete tam vlastně všechny profese rozstříděné podle seniority, oborů. A u každé najdete do detailu nejenom popis úkolů, ale i třeba potřebné vzdělání, kompetence kandidáta a spoustu dalšího. K téhle stránce já se ještě za chviličku vrátím. Mimo jiné, a na ní najdete i informaci o mzdách. A tady se budete proklikávat na stránku úřadu práce, ale určitě je to něco, na co se nezapomeňte podívat. V tomhle okamžiku jste velmi detailně popsali, koho hledáte a je na čase začít hledat. Je možné zkusit pracovní portály, ať už obecně nebo pro startupy. Při výběru se řiďte tím, kam pravděpodobně takový uchazeč zavítá. Účast, třeba účetní nejspíš nenajdete na stejném místě jako kreativního grafika. Pokud víte, že pracovní portály, i když aktuálně znovu se plnící kandidáty nejsou samospásné, nabízím k úvaze další cesty a o tom, jak je využít, můžeme podiskutovat v rámci masterclass. Kde hledat, když jobsy nestačí? Konference, meetupy, zájmové skupiny online nebo naživo a určitě nejenom zaměřené na IT, školy nebo taky za školou nebo kolem školy, workshopy, kurzy, semináře, LinkedIn, Facebook a další sociální sítě, soutěže, referály, brigády, stáže nebo praxe. Jestli máte pocit, že vám něco z toho chybí, tak to prostě vytvořte. Většina z toho je jenom otázka trochy času a kvalitní organizace a není to žádná obrovská finanční investice. Slíbila jsem, že se ještě vrátím k Národní soustavě pozic. Jedna z věcí, kterou tam najdete, je, a nejenom popis kompetencí, které ten kandidát na tu danou pozici má splňovat, ale najdete tam taky, jak moc. Nejenom, co kandidát umí, ale jak moc to má umět. Jakou měrou tu kompetenci má mít. Uvedu příklad.
A od každého v týmu nejspíš čekáte, že se nelekne angličtiny. Pojďme si ale přiznat, že zatímco pro účetní stačí, aby se nelekla. A od obchodního manažera očekáváte, že v té angličtině nejspíš třeba napíše e-mail, nebo nebude to velká ostuda v okamžiku, kdy ho pošlete na prezentaci, kterou přednese před živým publikem. A to už je trochu vyšší úroveň angličtiny, co jste čekali právě třeba od té účetní. Kompetence jsou různých druhů, ale aby jsme si to příliš nekomplikovali, pojďme si říct, že prostě najdete na NSP a že tam jsou rozpracované dostatečně natolik, kolik budete pravděpodobně potřebovat na vytváření prvních pozic, které vás čekají v rámci rozšiřování vlastních týmů. To je k tomuhle bodu všechno. A tady mám pro vás první úkol. Vyberte si oblast, kde máte mezery. To, co vám nejde, to, co vás baví, ale nejde vám to, do čeho se vám vůbec nechce. Ať už si vyberete jakékoliv téma, připravte si v pár bodech úkoly, které by ten budoucí kolega, který to po vás převezme, měl splňovat. Mrkněte se na to, jak je právě ta role zařazená v národní soustavě pozic, co je pro její výkon potřeba a kolik se za něj ve vašem regionu platí. Ideálně si zkuste připravit pár otázek, které položíte během výběrového řízení a tyhle otázky nám přineste na masterclass. Inzerát za vás na masterclassu pravděpodobně nenapíšu, ale tipů, jak testovat otázkami nebo prakticky konkrétní znalosti a dovednosti. Těch budeme mít s Kamilem určitě vícero. Mluvit s lidmi a jednat fér zní jako banalita. Ale za nás je to bod číslo jedna vaší firemní kultury i strategie pro tvorbu procesů. Je to něco, bez čeho to prostě nepůjde. Takže mluv s nimi nebo mluvte s nimi je naše další téma. Je to o komunikaci, je to o kontextu. On to nechápe. Vždyť to máme napsaný na webu. Ježiši Kriste, to jsem říkala už tisíckrát. Co ti na tom není jasný, pane bože, co jí na tom není jasný? Teď je to přece úplně jasný. To přece všichni už dávno vědějí. Vždyť jsme se tak dohodli na tom workshopu. Pane bože, jak jsi mohla udělat takovou blbost? Možná vám přijde, že se vás z toho nic netýká, že to je úplně absurdní a že to není váš případ. A čím víc lidí budete mít v týmu, tím častěji to váš případ bude. A dokud jste na všechno sami ve dvou, v pěti a všichni jste si podobní, všichni se podílíte na všem, stíháte všechny meetingy, tak je to snadný a tohle se vám třeba vůbec neděje. Čím větší a různorodější tým budete mít, tím častěji se vám ale tohle bude plést do pusy. A čím dřív si uvědomíte, že vás to čeká a nemine, tím větší je šance, že tomu dokážete zabránit, že se tomu dokážete vyhnout. Mám pro vás dvě rady. Zapisujte a komunikujte. Zapisujte neznamená, že máte zapisovat úplně všechno. A zapisujte to, co je důležitý. Vymyslete systém, jak to uložit a rozstřídit. A je jedno, jestli to bude podle složek, hashtagů, vláken. To není to zásadní tak dlouho, dokud umíte vysvětlit, podle čeho se to pak má najít. Firemní slovník, org chart nebo směrnice asi znějí jako korporátní utopie. A pokud je vás 5 nebo 10, při 50 lidí, kdy jeden člověk prostě nemůže řídit všechny napřímo, zjistíte, že dohánět tohle psaní zpětně je velká fuška. Org chart může být pár bublin fixou namalovaných na zdi. Firemní slovník může být zábavná forma představení týmu a neformálních pravidel. A směrnice může mít 7 odrážek s poznámkou, že to, co tam není, se prostě řídí zákoníkem práce nebo nějakýma jinýma pravidlama. Nemusí to být nic velkého, ale když to začnete psát teď, bude to pro vás mnohem jednodušší potom. Krom toho, že to zapíšete, tak o tom taky začněte mluvit. Když přijde nový člen týmu, co je 10 věcí, co by měl vědět? Co by měl stihnout během prvního měsíce, abyste měli vy šanci poznat, jestli je to ten správný kolega přesně pro váš tým? Co jsou úkoly pro daného člověka, jak poznáte, jestli je splnil, nebo se veze na vlně nadšení a chaosu, ale přináší jen dobré hlášky na pátečním pivě? Když vidíte, že někdo, kdo měl super drive na začátku, najednou zpomaluje a je duchem jinde, co s tím uděláte, kdo s ním promluví a o čem vlastně budou mluvit? Připravte si odpovědi na tyhle otázky dřív, než je budete potřebovat. Jestli tomu budete říkat procesy, krizový manuál nebo KPZ,
To už je vlastně skoro jedno. Je to o kontextu. Vy to víte, protože jste u toho byli. Novým členům týmu, ale musíte hodně věcí říct. Vysvětlujte, ptejte se, ujišťujte se, že chápou a vidí situaci stejně, že tam jsou ze správných důvodů. I sebe juniornější člen týmu, i člověk z nejrutinnější náplní práce by měli chápat, pro koho pracují a proč tam ta firma je a kam směřuje. Na spoustu otázek nebudete mít odpověď. Prostě to přiznejte. Řekněte, hele, nevím, příští týden budu mít takovou makovou schůzku a čekám, jak dopadne tenhle klient a podle toho se rozhodneme. Už jste asi poznali, že Excel je moje srdcovka, že s Excelem vám jen tak pokoj nedám. A já tvrdím, pokud to nejde napsat do Excelové tabulky, tak to prostě nebude fungovat. Proč sem tahám Excel? Protože tabulka má strukturu. Když dokážete v tématu najít strukturu, je snazší ho někomu ukázat, předat, vysvětlit. Když nebude téma fungovat v tabulce, je šance, že vám ta tabulka ukáže, co vám vlastně chybí. Chcete vidět, jak se dá jinak nekonečně komplikovaný proces a v Excelové tabulce zvládnout ve 4 krocích? Ukážu vám, jak sestavit nejjednodušší možné hodnocení zaměstnanců. Proces, kterého se obávají úplně všichni. Není to vůbec komplikované. Původně jsem chtěla, aby to bylo na 5 kroků, možná to dokážu jenom na 4. A rozhodně to bude v Excelu. Sloupeček 1 nebo sekce 1 a na čem záleží? Na čem záleží firmě a na čem záleží těm lidem v té firmě? Já jsem si tady navrhla pro virtuální firmu, já vám pak ukážu i reálný příklad, a 5 cílů, můžou být stejně dobře 2 nebo 3, ale pro tenhle ten příklad, tak tady mám počet něčeho, třeba když to bude obchodník, tak třeba počet prodejů, a když to bude konzultant, tak počet hodin odborné konzultační práce a podobně. A kompetence, tam jsem si vybrala třeba týmovost, proaktivitu, osobní rozvoj, co vlastně očekává od vás ten váš zaměstnanec a kam aspiruje, co by vlastně chtěl od firmy. Máte první sloupeček, máte za sebou krok 1 a myslím, že to vlastně vůbec nebolelo. Druhý sloupeček je trošku komplikovanější, jak poznám, že to funguje. Tenhle sloupeček je tam pro vás a tenhle sloupeček je tam i pro toho člověka, který to jednoho dne bude vyplňovat. Jestli to bude vyplňovat tak, že si o tom budou povídat nebo si budou posílat tabulku e-mailem a k tomu něco málo řeknu ještě na konci. Ale každopádně vždycky by všechny strany, tak jak Kamil mluvil o SMART, a měly mít nějaký měřitelný bod, od kterého se odpíchnout a podle kterého poznat, že to dělají správně. Obchodník třeba může mít měřitelný cíl, měsíčně zrealizováno 6 schůzek, nejméně 1 s pozitivním výsledkem. Týmovost, zpětná vazba a zahodnocené období od nejméně 3 členů týmu je skvělá. A tady bych se chtěla zastavit, pokud máte pocit, že to nejde měřit, tak pravděpodobně ještě pořád jde udělat několik feedbacků, nějakých zpětných vazeb a reflexí a zkvantifikovat vlastně a relativně kvalitativní ukazatel. Proaktivita se hodí vždycky, takže třeba za hodnocené období byly realizovány minimálně 2 proaktivní akce například a tam je dobrý uvést to, co se týká té vaší firmy, propagace značky, akce pro klienty, pomoc s korekturou kolegyni, cokoliv vám dává smysl. V sekci osobní rozvoj a já vždycky nechávám toho člověka, aby sám řekl, kam se chce posouvat, co potřebuje, aby se naučil. A můžete to samozřejmě předvyplnit i za něj. A každopádně bude tam nějaká účast třeba na interních školeních, na stínování nějakých starších kolegů a podobně. A aspirace, to je úplně jednoduchý, tam vám ten člověk napíše, co by vlastně chtěl a co konkrétně udělal pro to, aby se z té pozice A dostal na pozici B nebo aby se dostal k zajímavějším úkolům nebo zodpovědnější práci. Tohle byl bod 2. A tenhle byl nejtěžší. Ty ostatní už budou opravdu hrozně jednoduchý. A co na to říká hodnocený, hodnotící, jak to vidí společně, jak to vlastně dopadlo, to je můj návrh, jak pokračovat. A tuhle část samozřejmě můžete udělat i nějak jinak. Každopádně na konci je dobrý říct, co dál. A můj obvyklý postup je, jestli to dopadlo skvěle, tak
se nad tímhle papírem potkáme za rok, jestli to dopadlo tak jako docela dobře, tak si dáme pár bodů, a ve kterých se zlepšíme, potkáme se o něco dřív. A jestli to stálo úplně za houby, tak na tom zamakáme opravdu hodně. Takhle jednoduše může vypadat celá slavná tabulka hodnocení. A já jsem vám slíbila, že vám ukážu, jak to vypadá v praxi. Tohle je příklad, který jsem si se svolením organizace vypůjčila. A je to organizace, která se jmenuje Locika. A je to neziskovka a stará se o týrané děti. A když se podíváte vlastně na ten dokument, tak její hodnocení je takováhle jedna barevná stránka, která má tři sekce, které se vyplňují vždycky, a dvě, které se vyplňují vždycky po pololetích, protože ten jejich obor je specifický tím, že na začátku roku vlastně neví, jak jsou na tom s financováním, a dělají věci spíš dovnitř, a v druhé polovině roku dělají věci spíš jakoby ven z té organizace. Oni mají v každé té sekci tři cíle, ale jak už jsem uváděla, může tam být klidně jeden. Když jsem říkala, že kromě pěti kroků to umím ve čtyřech, tak jeden z mých předchozích zaměstnavatelů byl Deloitte. A Deloitte v roce 2015 představil, a najdete to takhle, a pod tímhle s tím názvem Reinventing Performance Management v Harvard Business Review, čtyři otázky, které pokládají svým zaměstnancům, na základě kterých je hodnotí. I tohle je možné udělat, ale je důležitý přehodnotit, jestli tohle jsou přesně ta kritéria, podle kterých chcete ty svoje lidi a hodnotit vy. Rozhodně je to ale skvělá inspirace a moc doporučuji. Tak, můžete to nechat v Excelu, můžete tomu dát i jinou formu, můžete to tisknout na papír nebo to uchovávat digitálně, můžete se inspirovat mojí tabulkou nebo deloitáckýma otázkama, ale nikdy nezapomeňte brandovat. Tak jak jste viděli u Lociky, ten branding tomu pomáhá a ten dokument by měl vypadat tak, jak vlastně vypadá ta vaše firma, jaký jsou hodnoty té vaší firmy. U spousty interních procesů, nejenom u hodnocení, pracujete s osobníma datama, s citlivýma osobníma datama, prosím, přistupujte k ním přesně tak. A nedělejte s těma dokumentama nic, co byste nechtěli, aby se dělo vašemu vlastnímu hodnocení nebo jinému dokumentu. A co se týče hodnocení, tak mám úplně poslední tip na závěr. A ten zní, nechte hodnocenýho, ať si to vyplní, pošle to tomu, kdo ho bude hodnotit. Ten si to přečte, dá si kafe, oběhne tři kolečka kolem kanceláře, uklidní se, pokud je to potřeba. Vyplní si svůj část a pak jdou společně na rande a sednou si někam do kuchyňky nebo do zasedačky a v podstatě to celý proberou a domluví se na tom výsledku. Je to skvělý tip, který způsobuje, že to, o čem tam budou mluvit, tak bude konstruktivní, že se to bude dívat dopředu a že to bude v klidu a že ten proces, který je obvykle hrozně obávaný, tak bude o trochu příjemnější, o trochu hezčí a o trochu menší hrůza. To je ode mě už úplně všechno. My se ještě za chvilinku vrátíme s Kamilem, tak abyste nás viděli, aby jsme se rozloučili. A pokud budete mít nějaké otázky k těmhle s těm tématům, které zazněly ode mě, těším se na masterclassu, těším se na vaše otázky, těším se, co si připravíte v rámci toho úkolu, který jsem vám navrhla. A to je od nás už úplně všechno. Úkoly máte? Dostali jste ochutnávku toho, co byste měli nebo mohli znát. A hrozně se na vás těšíme. Na masterclassu.